Dneska se podíváme na klíčový rozdíly mezi chytrýma hodinkama Apple Watch SE a Apple Watch 7. generace. Oboje tady ve studiu teďkon mám, tak se podíváme, jaký tam jsou rozdíly mezi funkcema, zpracováním a který bych vám spíše doporučil. První velký rozdíl je v displeji. Jak si můžete všimnout, Apple Watch 7. generace mají výrazně větší displej. A to vám pomůže nejenom zobrazit více textu v SMSkách, ale celkově, když procházíte menu, tlačítka jsou větší a Apple Watch se o dost lépe ovládají. Navíc 7. generace má exkluzivně tuhle klávesnici pro ruční zadávání, ale píše se na ní opravdu hodně špatně. Ty tlačítka jsou maličký a navíc podporuje pouze angličtinu. Kdybych tady chtěl například napsat štěně, tak mi to opravuje na anglický slovo a vždycky to musím opravovat. Takže to je hodně nepraktický a tahle klávesnice může být občas fajn, ale jinak ji vůbec nepoužívám. Svítivost hodinek by u těle dvou modelů měla být úplně stejná, je to velmi dobrá svítivost a hodinky přečtete i na přímém sluníčku, ale v čem mají výhodu Apple Watch 7. generace je Always On Display. Když SEčka zasnu, vůbec nic nevidíte a když zasnu 7. generaci, tak se pořád zrcadlí aktuální ciferník a proto vždycky vidíte aktuální čas, to je mi hodně sympatický. Po stránce designu jsou hodinky velmi podobný, stále tady máme ten ikonický čtvercový design. 7. generace je možná trošičku více zaoblenější po stranách, ale jsou to maličký rozdíly. Apple Watch Series 7 ale navíc nabízejí materiál z nerezový oceli, což už jsou dražší hodinky, přibližně od 10 000 korun, ale je to prémiovější materiál. Je to leštěná nerezová ocel, takže hodinky se pěkně lesknou a navíc jsou o něco odolnější než hliník. Navíc tady máte i více barevných variant, stříbrná, modrá, temně inkoustová, zase záleží to, jaký materiál zvolíte, ale SEčka máte pouze teda v hliníku a máte tam tři barvy, vesmírně šedá, stříbrná a zlatá. Takže pokud si chcete trošičku více vyhrát s barvama, tak 7. generace vám toho nabídne trochu víc. Sedmičky jsou navíc nově prachotěsný, mají odolnější sklo proti prasknutí a mají o 1 mm tlustší nebo větší tělo. SEčka se dělají ve 40 a 44 mm variantě, Series 7 se dělají ve 41 a 45 mm variantě. Oboje chytrý hodinky jsou voděodolný do hloubky 50 metrů, ale pozor na to, jsou určený pouze pro plavání na hladině, ať už v bazéně nebo třeba v moři, ale tam bych to asi spíše nedoporučil, protože sůl elektronice nedělá dobře. Takže nejsou určitě vhodný na nějaký hloubkový potápění nebo na vodní lyžování, na to budete muset kouknout třeba po Garminech. Series 7 mají novější čip, který je samozřejmě výkonnější, ale v praxi to vůbec nějak nepoznáte. Oboje chytrý hodinky jsou naprosto totožně svižní, akorát Series 7 pravděpodobně budou mít díky novějšímu čipu delší podporu. Sedmičky mají navíc takzvaný U1 lokalizační čip, pro který se do budoucna plánuje, že když se třeba budete přibližovat k autu, tak se vám automaticky odemkne, ale v aktuální době tam není téměř žádný využití, takže bych to nebral jako klíčový faktor. No a oboje chytrý hodinky mají 32 GB úložiště, takže pokud si budete chtít stáhnout nějaký podcasty nebo písničky ze Spotify, tak tady máte hodně místa. Oboje chytrý hodinky mají úplně stejnou výdrž, je to přibližně den a půl, takže nic samozřejmě extra, ale nějak si na to zvyknete, uděláte si rutinu, buď to robíte přes noc a nebo po chvilkách během snídaně nebo třeba během sprchování. Series 7 mají ale obrovskou výhodu v tom, že se rychleji dobíjejí, je tam rychlejší puk, rychlejší kabel a dobijete z 0 na 80% přibližně za 50 minut. SEčka jsem taky z 0 na 80% dobil za přibližně hodinu a půl, takže docela velký rozdíl. Tudíž Series 7 tak trošku i mění způsob, jakým dobíjíte. Tam opravdu stačí během sprchování na 20 minut dát hodinky na nabíječku a hnedka dobijete na dalších třeba 13-14 hodin, takže tohle je velký zlepšení. Sedmičky mají navíc více zdravotních funkcí, máte tam EKG pro měření zdraví vašeho srdce a máte tam měření saturace kyslíkem. V mojí samostatné recenzi na hlavním kanále jsem zmiňoval, jak tyhle statistiky používat v praxi. Podtrženo sečteno, Series 7 nabízejí pár pěkných vylepšení. Já jsem hlavně ocenil tu větší obrazovku, tady na tomhle Bright ciferníku je to vidět úplně nejlíp. Ocenil jsem i Always On Display, takže Series 7 mi vždycky ukážou aktuální čas. Je tady i více senzorů pro měření vašeho zdraví a je tady výrazně rychlejší nabíjení, což taky v praxi poznáte. Cenový rozdíl mezi Apple Watch 7. generace a Apple Watch SE je přibližně 3000 korun, tedy asi 115 euro pro slovenský fanoušky, když tak dole v popisku máte odkazy, kde a za kolik se hodinky prodávají. No a tudíž je pouze na vás, jestli si připlatíte a využijete funkce, které nabízejí Series 7.
Já osobně jsem teda z SEček na sedmičky upgradoval, a to z důvodu, že oceňuji Always on Display, líbí se mi větší obrazovka, zdravotní funkce využiju a využiju i rychlejší nabíjení. Takže ten příplatek mi za to stojí, ale ne každý to bude mít stejně. Pokud nepotřebujete Always on Display a další funkce, které jsme si dneska říkali, klidně běžte do SEček. Jsou to naprosto výborný chytrý hodinky, splňují všechno, co od Apple Watch potřebujete, akorát jim prostě pár věcí chybí, ale tak je můžu doporučit. No tak jo, já doufám, že vám teda dnešní srovnání pomohlo. Schválně napište, do kterých chytrých hodinek byste šli vy, nebo který jste nakonec vy pořídili, a my se uvidíme u nějakého dalšího srovnání. Tak se zatím mějte hezky a čau es.